Takže dobrý den, dobrý ráno a já už tady běžím v kapsách, mám ty vlastně ty trámy a prkná a takovýhle. No, který mě zajímalo, který kapsák. A jdu to odníst k tomu, co to je, jaký truhlás. Ignuvi. A on by nám za to měl něco zaplatit. Moment, nevím, jo, je to tam. Select, jo. Ne, co dělám, co se přijde. To by mělo ono, ne. Tak, další 2000 jsme dostali. Tak, a já bych chtěl. Chybí mi nějaká ta, něco s tou kůží, to je ta ženská, že jo. To by tamhle, nebo tady. Tam jsem tady. S tou kůží mi tady něco chybí. A abych... Ne, počkej, jo. To bylo nějaký to... Jo. Tohle. Podle mýho. Byl úplně rád. Tohle spíš. Jo, vůbec se nejsem jistý, to je. Ona chce za to 2000, jo. A jde, vyrábíme. A tohle je pro co? To bylo ho. Já to risknu, to je. Máme možnost si vydělávat prachy. A myslím si, že tohle bych potřeboval na ten luk. Je to ono. Já myslím, že to je ono, to nic jiného není. To je, doufám, že to nebudu dělat z tohohle. Já, to se taky může stát vlastně. No to asi určitě. Už to vidím. Jasně. To se obávám, že mám třeba i jiný. Have nice. No, nevadí. Já se to takhle naučím. Riskneme to. Už jsem dokoupil, tak je to jedno. Ale chci se stavit ještě. To je, doufám, že to je ono, to je. To se v tom vůbec nevyznám. Kováři. Jestli by neměl aspoň něco na tu sekiru, to je jenom, že... Což už mě ty kameny nebaví. Jestli bych si chtěl vydělávat tím... kácením těch strun chvíli, tak bych rád jako... měl na to pořádný vrtek, teda. Byl tady? Ne. Takže se tam dobře, že to zapomněl samozřejmě, co on všechno prodává. Já to tam vlastně vyrobený mám, akorát to neumím poskládat, když to řeknu takhle. Tak, máš to ty tady. Ne, jo, taky má nějakou práci pro nás, když tak. Sekira, jenomže tady není normální sekira, tady jsou samý váleční. No, bitevní sekera, nebo válečná sekera. Tak já si udělám normální sekeru. Jako repár 2500, ty bálo. Svíčky můžeme vyrobit za 1000. A můžeme splnit ten úkol, ale to si vemu. Mám to tam v úkolu. Zvědavej co? No to budeme potřebovat ty tuky. Furt. Jako vidíme. Proč
Počkej, proč se mám zase vracet ke Glory? Ne, to je to. To je ta krávovina. To je tohle. Se vrátit ke Glory, 10 kůží, ale podle mě ona chce, abych tady klofnul medvěda, ale oni tam zase píšou chytit. Teda. A jsem to trošku prošel zatím na to. Jdeme domů. Koukneme se, co jsme si to pořídili vůbec. Teda. Jako docela se mi líbí, že vlastně o tom nic nevím, o té hře. Já jsem se schválně nikam nekoukal. Abych to zkusil úplně jak lama. Jo, takže tady bloudím schválně. Mně se mě zdívávají z takovýhle hry docela líbily, že jsem tady musel furt něco vymýšlet, přemýšlet. U všech těch her mi vždycky vadilo, že tam není fakt nějaký zápisník. Já jsem si nemohl nic zapsat, když pak člověk to týden nehrál, tak nevěděl, co má dělat dál. Tak. Takže to je tohle, a tady je kulový. A to můžu udělat kde teda. Ty kráso, tak to jsem se zase trošku bál. Ale to tady není tohle. A to jako dělám kde to, co jsem se teďko naučil. Prčic, a ty potřebuješ co? Jo, to jsem přesně tušil. Ty jenom z toho něco vypadlo. Bench. Ale tady asi to asi vím, co to je. 20 cihel. Cement, 25 řebíků, já mám 5, myslím, tady mám jich 7 dokonce, tady mám ještě asi jedno. P, jo, řebíky. Kolik mám peněz? 1200. Vyklidíme kapsy. Vyklidím kapsy. To mě za chvíli zase klekne ta sekera. A já mám pocit, že se tady na to kouknu, na sekeru si kameny všude najdu. A když ji pak sestavuju, tak tu je a jeden dane ten klacek. Když potřebuji opravy, tři kameny stejně. Já si myslím, že je lepší si udělat novou sekeru. Tři kameny, dva provazy a jednu tu. Jo, ano, to potřebuji se to dva. Tak jediný, na čem ušetřím, je na tý třicíce, no. Tak, co jsem to teda vymyslel? Já půjdu k tý ženský s těma kůžima ještě jednou. To vypadá, že... jo, jsem se lek. Já vím, ty chceš ty bylinky, ale já někde všude ty kytky najít. Tě. Ne, počkej, to už nechci. A nebo jo, rovnou tady vezmeme kšeft, zase nějaký. Bubu, tady work me. Byl asi to samý, ne, vlastně. Takže on to tady jde furt takhle krásně dokola. Prostě... Není neschopný na tohle. Protože tady takhle můžeme běhat, makat. Tak mě by spíš zajímalo,
Ne, tady. To je ono. Bych potřeboval na ten luk. Ale já se obávám, že potřebuji tohle. A já se už obávám, že budu potřebovat úplně všechno. Ale nevím, kde mám vzít tu kůži na ty opravy. No já se obávám, že budu potřebovat tohle. Že musím začít ještě tímhle tím. Tohle vlastně mám, tyhle dvě věci. Chybí mi tohle. To je za 3000. Nic, jdeme makat. Jdeme makat. Co nám nezbývá. Tohle je. A potřebujeme. To mám nějak málo furt. Potřebujeme na vydělávání těch kůží. Máte tady toho někdo ještě? Skladujou třeba někde. Nic, jdeme. Tady se máme pár stromů. Zajímavé, jestli oni se sem nějak vracej. Teď mi to moc nepřipadá. Tak, jo, já mám kamenité. Tohle vidím jeden. Tak, tady je veliký strom. Složíme. Ale je to stejný. 40, 20, 40, 50. A trpíme únavou. Když jsem viděl kámen. Nějaký klacek. To je druhý kámen, je pár klacků. Ještě jeden kámen, jo. Kolik jich mám? 3 akorát. Tak, počkej, co bude pro mě jednodušší? Opravy. A nebo nová sekera. Chybí dlouhý klacek akorát. To není. Počkej, do kterého jsem tady bušil, tyjo. Ale. Jo. Tady nebušil do něčeho jiného. Ale ty velký jsou dobrý, že z nich padají ty logy. Žádný klacky. Sejmete nějaký menší, tak byste tam měli padat ty klacky. Je teda nevím, co je lepší. Samý prťavý. Sekera za chvíli klekne, to je. A, říkám. Ne. Tak, jdeme vyrobit to, co potřebujeme zase. Mám tady 8 prken, já jich potřebuji kolik zase? 40, jo? Jo, prostě chr. Jo, no to je jedno.
Takže ji potřebuju 32. Krás. 32. Problém potřebovat tyhle ty krátký, ty bych bylo taky 40. Je tohle. Tak jenom 7. Pak 20 dlouhých. Tak jenom 9. Nazdar bazar. Tak, pracujte. Takhle, takhle, takhle. Krát. Krát. Dvě. Já takhle. Čekaj, to potřebuje na tu kůži. Já potřebuji sekerku. To tady normálně brutálně vyhodím. Tohle dáme zase zpátky sem. Sekirku si dáme sem. 6, 8, no to je jedno. Takže se tady něco odložíme. Už nejdu kam vždycky. Jo, tohle patří asi už sem. Jsme tady mohli nechat něco udělat, ne? Není jo, tak musím vybírat. Jo, on se to dělá z tohohle vlastně, já jsem zapomněl. A třeba takhle. Tak, jdeme. Už se stejně budu vracet vlastně. Kámen, tohle, nějaký velký strom rovnou jdu, tady odsaď teďkom jen bablnu. Tak, třeba tady odsaď. Vypadnete. Možná ještě používám rovnou další sekeru. Ona vypadá radši tu kovovou, no, tu železnou. Můžu se trošku najíst ještě. Nepaře jste.
trošku lítací klády. Trošku takový zpestření, jinak neode, už nakoukám v červený, takže běžím domů. Byly dvě vedle sebe, jo. Jsem přemýšlel rovnou, že si dva, raz, raz, já začnu mít dělat novou sekeru. Ne, no. Tak, tady furt stará tady furt leží. Stará tady leží. Tak, tady nic nedělá. Takže 40 prken máme. Těch potřebujeme dlouhých 20. Já se radši podívám. Jo. 20. Dlouhých potřebuju 20. Máme jich 9, takže 11. A těch máme 40 a těch potřebuju taky 20. Si to mohl pamatovat teda. Takže tohle těch taky 20. A mám jich 7, takže 13. Takže nic. Tak, takže jdeme sem ještě asi. To je něco, kde to mám. Já jsem tam nechal ty. Ne, počkej. Proč tady mám? Já jsem se v tom trošičku ztratil. Protože jsem to neudělal, v tvojím. Takhle jsem to chtěl udělat. Tady máme 11. Takhle maximum, jeď. Kolik jich bude, jsem zapomněl. Šestnáct, takže ještě čtyři. Ne, počká, čtyři tyhle. Čtyři krafti, co to si odnesu. To si sem přidáme a potřebuji 50. Tohle těch. Ale. 52, tak, vyrábí, to je asi to možná rovnou, zase necháme, to je 20, 20, ne, to mám, babě, či těch mám i 40, ne, málo blok, jasně, ty, a, kde? Prkna, takhle, takhle. Plenku 40. Těch máme 20 a těch máme taky 40. Aha. Takže tady těch máme 40. 10. Bylo něco? Nezbylo. Takže ještě musím nějaký dřevo vyrobit, jo. Tak. Tady furt bloudím, to je. Tak. Ve, co tohle za bordel tady? Takže musím zase zpátky, to málo. Přemýšlím tady.
koupím svačinku. Bude si stačit. Ti bobule. Přemýšlím, kde budu schánit ty kytky při blblí. Si budu se jít tam, že tady to už se nikam nevede, ne? Povede. Zajíček. Sejmou. A on je pryč. Já se chvíli, že budem potřeba kůže. Co jiného, ale ty ještě. Ještě klacík. Ještě něco poberem, ne? Já jsem koukal, že kovář možná asi by dal další úkol, ale podle mě to bude zase to železo. Já se obávám, jestli se ty úkoly pak už nebudou furt jenom opakovat. Uvidíme. Tak, jsme skoro na kraji sil. Ještě tady vydám asi ten pařez, když nevím, jakoby, jestli se vyplácí ty pařezy, ty. Jo, ale už je po sekeře zase, ty. Je docela. Velká spotřeba seker. Tady nechám. A asi tady jeden. Tak, to frčí. Ničku po obejnici, tam se nebude jenom stát. Tak, co nám chybí? Mám tohle, potřebuji 10 tohodle. Devět, 10. Akorát to vyšlo. Co tohle, to máme taky. Tak, tady si vezmu, jsem jako přitížený, jo. Proč? Já to ukládu. Těma kládama. Tak. Ale, která 20. Tady ty. Ty vole, stoj, proč mi to nevyrobil? 30. Já jsem zase blbě kliknul, že jo? 10. Jo, takhle, já potřebuji jednu, já si to neuvědomil. Ty, já to tam nechal zase. Ježko je oči, já potřebuji jednoho krátkýho. Co to měla někde vedle sebe, ty? 39, je to dlouhý tady, že jednou a rovnou tam dáme dělat cidla asi, ne? Co, 40, 40, 20, 40, 50, jo, už mi to oznámilo. Já se stavím ještě tady. Tak, můžeme vrátit. Mám připravený. A jdeme. Takže zase dostaneme nějaký 2000, dává, nebo kolik to je. Takže
si jdeme pro ně. Co se tady válíte? To jsem to nějak nepochopil, chvíli mi to trvalo. Ne, jako mi sbírá, ne, to blbnou. No to běžím. Ale, to mám to si odezdat. Jo, 2000 hodil. Takže máme 3000, 220 katlandů, kolik to stálo? 3000 rovný. Já se tam nejdřív podívat. Kolik ona za to chce? Kolik se tam zase leze? Mazlet. Schválně si to dělám dobře. Tak, ale já jdu asi rovnou přes les. Zase tam něco namydlím. Cestou si dáme nějakou svačinku. Bavlna, šlo zpátky stromy, ne? Takový pocit, že jsem někde kácel, ne? Ne, počkej, to bylo až tam za druhou cestu. Takže já si zase udělám, se mohu vzít rovnou tu práci do prčic. No to je jedno. Ale stejně vím, kolik po mně bude chtít. To můžu mít u sebe, až ji přijmu a rovnou mu to tam odezdat. Nechce se mi domů chodit úplně s prázdnou. Takže vezmeme s sebou nějaký dřevo. Ta sekra nějaká pořádná by se hodila do prčic. Já vůbec nevím, jak ji udělat. Chci se budu muset tady oběhnout. Kovář tam má samý zbraně. Aha. Co jako... únavu. To je krásu. Tak to. Jo, takhle už mám další budíky, jo. Kam to mám rážet, ty, já vůbec nevím teďkom. Zkusila asi tady, by se to možná hodilo. Ještě máme jeden, jo. Tohle nevím. Chceš 15, ty chceš 15, 20, 20, jo, to už tam je naplno. Co je tohle? Meklo... Je takhle. A tak... A... Než... Dej mi to nechápu, že dáváme jako na větší. Aha! Já jsem si, jo, to není pozdra, co to je? To jsou parchanti. Je to bylo divný, že... Proč je tam nějaká kláda na zemi, když dávám damage na větší vzdálenost? No, zajímavý. Tak máme to na luky. A nevím, co bude to první, to možná bude na chladný zbraně, na meče a takovýhle.
mělo by toho padat víc, nebo bychom to měli rychleji sejmout, jsem to zapomněl. Tak, asi dvou ne. A to poberem. Trošku nějakou efektivitu, že jo? Tady neděláme zbytečný pohyby. Kaž, ještě to není červený. Ještě to není červený. Zase. Poubírat. Králíka si nechytím. Já jsem ale sebral tu houbu, jsem nechtěl. Ne, králíka nechytím. Myslím, že bychom se ho chytli jako mazlíčka domácího. Třeba. No furt mě přemýšlím na tím medvědem, chytit medvěda, ty. No, zatím to neřeším. A já se musím jít podívat sem. To vezmeme kde? To nemám. To proč? Tohle... Greenhide kůže, jo. Ty vole, kde to vemu? No tak to je hustý teda, ale... Tohle bychom všechno měli, tohle je horší. Ale on tam má na to part. Ale tady pak budeme potřeba kůže a to máme problém s tím popelem. Já nemám popel. Na to. No, představte si to. Je to sice divný, ale je to tak. Tak. No, to je jednoduchý, já půjdu zase tady kácet stromy. Protože jinou možnost nemám, protože nemám prachy. Tak uvidíme, co tady vymyslíme, ty. Počkej, sekirku si můžu vyrobit, sekirku si tady vyrobíme. A to je jeden, raz, dva. Takovou nevyrobím, já si vyrobím ještě jednu. To je jenom do foroty. Haje, ty dva haje. Tak, tam se všechno nahážu zpátky. Tyryry, 80, takhle. To je tohle hleda kůra, kapče blblá. Není ono. Počkej, koupil jsem tady ty svíčky, nebo koupil ne? Kde se dělají svíčky? Já na to zase nějaký stůl, to je. Koupil zbytečně, on takový pocit. Já myslím, že udělám moje tady. Prdlajs. Prdlajs, velký prdlajs, hele. Sekera, vyrob. Už mi zase zůstalo lano. Nejedno. Nech tady. Jsem to udělal zase pěkně blbě. No, ale člověk viděl, jak to mají za sebou, ty. No, já si to už asi myslím, jak by to mělo jít za sebou, ty. Prostě tak, jak to prodávají, kupovat to jedno za druhým, ale je tam skákat jako já, že jo.
tady se dět, jo. Jsme zase nějaký mlavený. Prči, dělej. Trošku nakrmíme. Leče dává oboje. Jak vodu, tak no to nechci. Tak jídlo. Pětka. Lok. To podle mě jedno. Nebo třeba nějaký kůže, ty abo mi stejně nalov, jaký zvěře ty. Nevím, kde budu sbírat ten popel, ty a fakt ne. Přemýšlím, že bych se na ty pařezy vyprdnul, že z toho vypadává jeden lok. Vidíme, jestli tady budou mizet. Tak, co mi tady? Level 12. Armor 5. Jako regeneraci, stamina. Staminu bychom si mohli začít regenerovat víc. Počkáte, kde je, ale je tohle vlastně. Jo, jenom, že nemůžu, dokud nezasáhnu vždycky tý úrovně, že jo. Aha. Teď ty pařezy nechám, jsem to vypadnul. Podle mýho ztrácím čas. Tím, že tady do toho buším. Z toho vypadne jeden lok, z toho pařezu. Snad vždycky radši složím celý strom, ne? Když ono možná... Pařez netrvá tak dlouho, ty. O, ale která nám klekla sekera, ty. Tak. Všechno už jsme v červených. Klacík. Jo, jsem, kolik já mám těch seker? Jenom jednu, jo. Jako rezervní teda, myslím jednu. No. Už to tady mám nějaký vybílený, teda. Občas mě vyrazí nudy. Tak. Já vím, co schání, takže těch máme 20, takže ten uděláme jeden. Těchhle má být zase 40. Počkej, takhle, tak, jo, takhle, 20, těchhle má být 40. 40 a těchhle taky, že jo. Takhle. Takže já tady budu potřeba udělat pár těch krátkých. Že to bych se musel vzít, jo. Tak třeba se letěch. Tak, maximum 5. OK, to bylo. Jo, se hýbe ta sekera vždycky. Tak, takhle. Ne. Blbost. Takhle. Takhle. A tady potom se
jeden. Tak. Sekerka. Číme. Tak, ty už máš hotovo. 22. 20, 40. Zapomněj, kolik jich má mít. 10, má 23. Takže 17. A se nejdřív dá. To tak. 24 a 6, jo, 15, takže to vyjde. 2. Ty děláš tohle, těch má být 50, ale. Potřebujeme nějaký půlky. To máme. 40. Mají 50, jo. Takže to je 28. Jo, 28. Z 2. Tak. Jo, sekrka už zase zmizela, tak oni mizejí docela rychle. Já mám 3, já bych koukal. Tak, jsme na tom. Trošku napapat. Má hotový, jo. 50, tak. Schválně si bachy víc, teda, nebo ne. Trošku jsem zapomněl, na co chci ty prachy. Co jsem si tady vymýšlel. A vůbec nevím na co. Ale já musím schválně taky ten popel, ty nemáte tady popel? Ty krásu, to ještě asi nebyl. Soubor, mám to seberu, které? Asi ne. Alum. Už jsem někde bral, by se neviděl, co to je. Kdy to jsem, ty vole? Ej, já mu tady nevyberu, jo. No, tam už salu. Tady je full. Takhle. A ten by měl skočit sem, ne? No, hola. To je zadarmo. Taky si tak asi skočil pro něco. Hala, jaký lektory chce pan prodat. To je peps. Písek, která si nechat máš čím jíst. Co to je? Neprklný to jsem. To málo, furt. To je něco jako pěstuje asi, hele. Papričky, čili. Aha. Já jsem tam nebyl. Všechno jsem ti tam nechal. Jsem ti nevzal. Zastavím na tržišti. To by mohly být zase nějaký prachy. Časně, je to on. Jo, počkej. Tady to jo. Tyjo, teď jsem se tak normálně, co dělám, tyjo. Já jsem ještě neměl vlastně, jo. Ještě vlastně kolonizírovnou další, asi jo, ne.
stejný, je to stejný. Takže jsme, no jo, co s těma prachama chci? Nevíte? Jo, taky ne. Vím, že kováři. Musím tě kováři. A jak vy teda? No dobrý. Já nebo mi jen dást. Takže já nevím. To je sůl kuchyňská. To bude nejrychlejší. To spod se jim tady podívám, co tady mají. Zelí nebo co? Kurka. Čekaj, zelí mi dej sem, ho si žeru cestou. To. Je takhle. Pomeranč si dáme. Já nechci. Co to sklo? Vůbec nevím, kde jsem teďkom teda. Prostě jsem tady někam v les. Úplně nevím. Ale to jsme našli někde, kde se dáme čižit. No, tak je pocit, on se tam objev furt. Ale zase potřebujeme. Grab, ty. Že já mám plno, ty. To je to on. Au. To nenahytoval se dobrý. Ale zase, no jo, ale stejně nebudu dělat. Čekaj, já jsem říkal, že sežereme nějaký tu zelí. Co můžeme napít vody? To je on, že jo, máš tady něco? Co ti seberu? Jako, že nic nevidíš. Nevyjde. Pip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 
Už mám, ale nevím, kde to mám dělat, tyhle. Asi taky. Jo, něco mi chybělo, ale já jsem to zapomněl úplně. Tě. Dobře, dej mi tohle. Aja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 j, tohle vyhoď. Tak, teď. Co se mě dřív naučit. Já doufám, že to dělám zase dobře, jako... Moc se mi to nezdá, že bych to dělal dobře, ale... Tak, já se stavím, kde to bylo, kde je. Tamhle ne. Sežereme cestou zlý, ono nás to trošku popožené. Ještě tam mám něco k jídlu, tady máme k jídlu. Jsi pomeranč, jsou vitamínky. Tak. Já půjdu prodat teď nějakou, tady mám medicínu. Kde? Kdo dělal medicíny? Ty? Kde to je? Tady. Cože? Kritika? Aha, tak moment. A vy, kde jsem se kritikal a po... Baj 100%. Nechápu, jak bylo... Zase lek, zase ty dohaje. Takže to si možná nechám, ty mi za to dává 80. Citrinou. Ne, prodává, prodává. Uhlí taky ne, ještě jsem to měl něco tu vodu, ty. Ale nějak tomu, tu vodu tomu trošku nerozumím, ale... Takže si sebou nesu vodu, ne? Jako... Mě dá padet, trninou.
Tak, já jsem něco vymýšlel, že jo. Si taky myslím, že jsem si něco tady. To chce dvě ty železa, jo. Jo. Ne, to ne, ne, nech. Dáme sem. Tak, ty krafti. Co tady trošku uklid. Takovou, bezva. Dáme třeba sem, nevím, co to je, ale je to jedno. Dáme šutry i tady, tě. Mám bordel, tě. Hele, to bylo ono. Máme uhlí. Ještě tu něco prkno do tohle. To je na bavlnu, co tady dělá? Na bavlnu dáme sem. Hop. Tohle dáme sem. Mám se ještě málo. Cože? Z tohle já to neudělám nikde, že ne? Mě nikdo nepíše, že bych to... nevidím, jako... Ne. Tak, ty budeš štít, jo. Dobrý, jdeme na to. To je tady. Ne, co budu to... Tak, ty budeš štít tohle. To, co to je? Vodotopce 10 kůží, já to zapomněl. Zepiky máme. Ne, to je správně. Dva je. Čekaj, jsem zapomněl to. Je to 20 dlouhý, tak my tady necháme jako vyrábět tohle, no a musíme jít zase kácet, že jo. To já nevím, co s těma kůžema. Já nemám ten popel. To je ten průšvih. No. Vteřinku, tohle se mi tady zase nechce líbit. Tak, ne, kde to je, tady. Se to je úplně nejsem jistý. Takhle. Ale kdo to roz... Já to nechápu. No jasně, to... Kdy vezmu tohle? Ale mi tady píšu, že se to dělá. Z tohohle. Jak to mám udělat? Já nevím. Když to udělám takhle, to samozřejmě nefunguje. Já to tady nikdy nevidím, ale... Kdo by to měl vyrobit? Já jsem z toho dost jako vedle teďkom. Ale... Hlavně mi neříkejte, že to tam mají někde jako blueprint, tě. Když jsem je našel. Kolik mám peněz?
Tak kdo by to mohl mít? No, mi tady píšou, že to je prášek dělající se z... To je... no... z dřevěnýho uhlí, což je to... Nebo to blbě čtu furt. Vlastně ze dřeva. A dá se? Joha. Jo, je to tady napsaný, to do prčic. Aha. Takže, jestli jsem to pochopil. Je tady vlastně mám. Nebo pro jistotu. Receptech, no právě, to je ono, tady zase to slovo recept. Kde mám se na té recepty? Schválně recepty. Což je fakt nevím, jako co s ním. Třeba kde ho si ženu? Vůbec nevím. Tak to tady odsud vezmeme, takže potřebujeme recept na to, aby jsme si mohli udělat popel z dřevěnýho uhlí, jo. Tak to by mě životě nenapadlo. Nic, tak se zeptáme dohodla. Umíš dělat popel? Já počkám, co se mnou bavit nebude, ty, já na to zapomněl. Já počítám něco čmajznu, ty. To se mnou nebavíš. Ty jo, no jo. Tak kdo by to věděl? No tak to je docela zrada zase, ty. Náhodou tenhle neumí to, ty. Počkej, já mám od ní úkol, mám, ty. Ne. Jo. Tak to mám na prd, tohle všechno. Tohle je to mě vytáčí, ale... Já mám to tady aspoň trošku, protože evidentně budeme muset sbírat úplně všechno. To je tohle. Jedna cihla. Doha je, no. Ale nechci teďkom. Má tady tě. Běhám nahý tě. Podle mě v té době už bych... Vysel, tě. První švestce takzvaně. Kablíčko, dej mi jabko. To by mi asi už, se, už jsem tady byl, ne? Ach jo. To je kdo my? To jsme v háji, ale... Já neudělám ty kůže totiž. Počkej, ale tak ona tady vydělává kůže, ne? Tak... No až na to, že to tady není. Lekový. Aha, nějaký pavouky ještě budeme někde zabíjet, jo. Tak tady to není. Bám se, že mi tu něco někde uniká. To je, důvod, je tu sám. No, mám pocit. Zemu raketa. Tak. Tak kdo by mi to mohl říct? Tyhle se se mnou nebaví, těm jsem... Jo, tam, těm jsem ještě nesplnil úkol. Tak to vypadá, že máme jít na toho vlkaty. Ještě. My jsme se někam šoupli.
Já se tam budu podívat nahoru. Ale vůbec jako fakt teďko nevím, co mám dělat. Musím vlízt do té jeskyně, jenomže ta jeskyně, evidentně. Skrývá něco ošklivého. A já tam půjdu v trenkách, jo. Další věc jsou ty kytky ještě. Takže máme aspoň do šípů. Počkej, tak tam jsme byli, tam to nikam nevedlo, že jo? Tady se koukneme, co chtějí, abych měl na to, abych to odevřel. A pak se půjde kousek do zádu, tady byly nějaký zvířátka, on bude tmá za chvíli do prčic. A moje jedno, který? Ta liška, ty. Já bych už měl dát. Dál jsem jí. Měla to blbě vidět. Čuva. Dostala teď čuza. Au. Ty já vám... Se chová jak debil. Co mu bylo? Tak teď se choval nějak. Pojďme se až ráno, určitě jsem. Tak kde to bylo? Tamhle. Za chvíli nic neuvidím, takže... To co ono to chce, ty? Dva ty party, ježišmarja, 35, 30, 20. To stání pravda, ty. Ale on je to úplně stejný, ne? 35. To jsou pak dva, tady to je 30 a tohle je 20. No asi se tam půjdem podívat v příštím díle. Vicky. Nějaký zvíře, ale já se obávám, že už se mi to tam pak asi nevejde. A tady dám dohromady. Takhle. No, tak tady zakoukám, no, ne. Už tam je. Že na mě vyběhnou všichni. Mě napadlo.
to je možný. Nestačí ani přiblížit. Tak, což od to kůže by nějaký asi byly, no, ale... To si to měla nechat na den, tohle. Nic nevidím, předáme to. Nevidím. Ty bláho. Vzít to jedno zatím ne. Počkej, tady jsme všude už asi jako by byli. Jo, to je ten tunílek. Tohle. Dobříčka. Musím měl udělat nějaký ten spacák, ty jo, o tom mluvil. Kam tohle vede, to nikam už nevede, jo. Počkej, jako to jako, ti už jsme tady skončili na této mapě, jo. Všechno. No, no. A mě to bylo, jo, tam ještě pak ten hrad takový, nebo co, co tam je. Bylo to všechno. Já myslím, že budeme vyrážet na výpravy. A to je všechno, jo. Takže ještě dvě místa odevřít. A kde se ženu teda ty kytky? Místa. Co je tohle? Není ono. Už máme někde. Moon Flowers. A my hledáme Aldena Flowers a Montanus Bacchus. Nemám pojetí, že to seberu. Vůbec. Ještě možný, že v těch důrách, v těch jeskyních, že to bude, jak tam rostou ty slunečnice, tak tady... Počkej. To je ten moon. No. Co s tím? Musím tady udělat to... Co tady po mně chtějí a musíme do té jeskyně, tím tady splníme vlastně dva úkoly, že jo? Jo. Splníme tady, krásně zapomněl pro koho. Ale oni si tím splní dva, jo, dva úkoly. No.
zase jsem myslel, že ta mapa je teda trošku větší. Počkej, tady někde bylo. Jo, jenom sebe vlastně. Jedině, že by se nám odevřela někde jinde. Kdyby jsme ji dostali. Tady ale někdo mohl. No a kam by jsme prošli? Je možná přes ten hrát jakoby do dalšího levelu. No hrát, říkám hrát, ale tam je něco takového, byla tam brána. Jo, to mohlo být vlastně, to je pravda. No dobrý, no. Takže já upaluju domů. Asi, pravděpodobně. Tak vypadá. Pečeme si nějaký masíčko. Jsme ulovili. Dá se něco prodat? Čekaj, kdy byla ta ženská, jak tady vařila? To uvidím, tyjo. Není ona? Ne. Bylo tady někde, ne. To bylo ono. Jo. Nyní se nedá nic sehnat. Jo, ona se se mnou vlastně bavit nebudete. Ona čeká na tu mouku, nebo na co to čekáte? Prčic. A jo, no. My se s náma vlastně nebaví. Dokud my jim nesplníme úkol, tak se s náma nebaví. Aha. To je trošku prekérka. Jo. Takže tím je to vlastně vyřešený, co mám dělat. Všechno to, co jsem dělal, mi bylo prdou, měl jsem splněný úkol. Čakra. No, no. Takže já budu tady těžit na to, abych si mohl vyrobit ty prkna, trámy a tady ty kraviny. Budu si muset udělat tady, nebo to, jestli na to budu mít, tě. Aha, tady nic nevidím, tě. Tady je někde kovadlina. Tady to sem. Tady. Tohle potřebujeme, dva. Nám se žere 4, tě. Je to tak, že jo? Jo. A pak tady budu potřebovat teda, už to nemáme náhodou, takže budeme muset jít zase na dřevo. Tak. No. Já myslím, že se tady s vámi dneska zase rozloučím, takže možná se vám tady taky ukázal, jak se to nemá dělat. Nějaký dřevo, jo, firewood. Zaplně, tady trošku světla aspoň. Takže je možný, že se vám ukázal, jak to nedělat, jo. Jo, tohle to budeme muset pak vzít sebou. Počkej. Ale tady jsem věděl, že to tady někde je. Jo, takže je možný, že... Tak, buď to mám nějaký mámení, nemám mámení. Tohle mi dej taky, dáme sem, všechno, jo, takže je možný, že takto se to nedělá. Máme jednu cihlu, si dáme sem. To jsem nemusel, no to je jedno, to je, jo, to je. Já to hlavně nebudu, on se to spojit. Já nevím, jak to rozdělit. Tak. Tohle jsem, že nevím, co s tím, nemám popel. Na popel vyrábění potřebuji nějaký návod, že to neumím. No, je to tak. Tak, takže asi se tady uklidím a čekáme asi na ráno. Počkej, tohle necháme z toho něco udělat. Tady, tak jo. A kam jsem to dal? Jsem to tam nechal. Je zmatený zase. Takhle, tohle tam určitě bylo. Tě mi do... Tak,
Takže já se tu zase s vámi dneska rozloučím při měsíčku. Takže vám zase díky za pozornost, mějte se pěkně a naschle.